Tak, vážení a milí posluchači, já vás vítám při pořadu pravidelném pátečním Studia Berlín Svobodného rádia. Jak vidíte, nebo jste zaregistrovali, tak bohužel mě odešla ve středu technika, takže já jsem to musel narychlo nějak vyřešit, není to úplně ideální. Doufám, že se slyšíme, pokud bychom se neslyšeli, nebo by to bylo nějak potichu, znáte to, tak vy prosím vás napište na studiový telefon, který je 608 065 958. Tak a já ve vysílání zdravím i Jirku Froňka. Jirko, slyšíme se? Ahoj, slyšíme, zdravím. Tak, perfektní. Tak, mělo by nám to všechno fungovat. Jirko, já mám na dnešek, protože, jak jsem říkal, tak mi v pátek bohužel vyhořel mixážní pult, nejdůležitější součást rádia, a musel jsem to narychlo teda nějak softwarově vyřešit, tak dneska si rozebereme ty zprávy, aby o ně naši posluchači nepřišli a uděláme si k ním takovej rozbor, protože ty zprávy se týkají, i když jsou, řekněme, geopolitální, tak se týkají i České republiky. A začal bych hned zprávou, která se týká Markéty Adamové Pekarové. Protože, jak všichni víme, tak Markéta Adamová Pekarová byla na Tajvanu a jel tam s ní i bývalý pornoherec homosexuálních filmů, aktivista a velký propagátor evropských hodnot Janda, tudíž uvidíme, jak se to vyvine. Tak, máme tady první zprávu od posluchače. Ano, super, jen pan Froněk jde strašně potichu slyšet, takže já, Jirku, když tak vytáhnu tady na tom virtuálním zesilovači víc, to nevadí. Tak, můžeš to zkusit. Jo, dobrý, ale já už jsem to tady zvýšil, tak by to mělo být v pohodě. Takže jdeme na tu zprávu, protože ta může být pro Českou republiku do budoucna skutečně fatální. Já si tu jenom nalistuju. A těch zpráv máme samozřejmě víc. To si necháme na potom. Mě tady totiž to vypadly, nebo se mi tady rozhodil ten software těsně před vysíláním, takže proto se nám to takhle trošku underground. Tak, ale už tady mám Tchaj-wan. Takže vážení a milí posluchači, dobře poslouchejte. Tchaj-wan totiž to ztrácí poslední přátelé, a to ve prospěch Číny. Honduras nyní také přerušil diplomatické vztahy s Tchaj-wanem a obrátil se na Čínu. Vzduch pro ostrovní stát se stenčuje. V neděli Honduras navázal diplomatické vztahy s Čínou, když předtím přerušil styky s Tchaj-wanem. Ministři zahraničí Číny a Hondurasu za tímto účelem podepsali v Pekingu společné komuniké. Tchaj-wan se dostává do stále větší izolace a je uznáván, a nyní poslouchejte, pouze 13 suverénními státy. Nejnovější diplomatické vítězství Pekingu představuje zároveň porážku USA a poukazuje na rostoucí čínský vliv v Latinské Americe i ve světě. Již dříve v neděli honduraské ministerstvo zahraničí na Twitteru uvedlo, že jeho vláda uznává pouze jednu Čínu na světě a že Peking je jedinou legitimní vládou zastupující celou Čínu. Ministerstvo potom dodalo, že Tchaj-wan je nezcizitelnou součástí čínského území. Honduras informoval Tchaj-wan o přerušení diplomatických vztahů a zavázal se, že s Tchaj-wanem již nebude udržovat oficiální vztahy ani kontakty. Tchaj-wanský minister zahraničí Josef Wu na nedělní tiskové konferenci uvedl, že Tchaj-wan přerušil vztahy s Hondurasem, aby ochránil svou suverenitu a důstojnost.
Honduraská prezidentka Xiomara Castrová a její tým vždy před prezidentskými volbami v Hondurasu v roce 2021 vzbuzovali fantazii ohledně Číny a otázky změny vztahu. Jak citovala agentura AP, vztahy mezi Tchajvanem a Hondurasem byly kdysi stabilní, ale Čína nepřestala Honduras štvát, jak dodal. Honduras požádal Tchajvan o miliardovou pomoc a porovnával jeho nabídky s čínskými, jak uvedl Wu. Asi před 14 dny požádala honduraská vláda Tchajvan o 2,45 miliardy dolarů na výstavbu nemocnice a přehrady a na zrušení dluhu. Castrova vláda odmítla dlouhodobou podporu a vztahy naší země a vedla rozhovory o navázání diplomatických vztahů s Čínou. Naše vláda toho lituje. Konec citátu. No a tchajvanská prezidentka Tsai Ing-wen uvedla, že její vláda se nebude zapojovat do nesmyslné soutěže dolarové diplomacie s Čínou. V posledních letech Čína vytrvale používá různé prostředky k potlačení mezinárodní účasti Tchajvanu, zvyšuje vojenské vměšování a narušuje mír a stabilitu v regionu, uvedla v nahraném videu. Mluvčí jejího úřadu Olivia Lin v prohlášení zdůraznila, že vztahy mezi oběma stranami trvají víc než 80 let. A co znamená přechod Hondurasu od Tchajvanu k Číně? To je to, co samozřejmě nyní zajímá i nás. Honduras je devátým diplomatickým spojencem, kterého Tchaj-pej ztratila ve prospěch Pekingu od nástupu pro nezávislé prezidentky Tsai Ing-wen do úřadu v květnu 2016. Čína po desetiletí lila miliardy dolarů do investic a infrastrukturních projektů po celé Latinské Americe. Tyto investice vedly k posílení moci Číny a rostoucímu počtu spojenců. V Hondurasu postavila čínská společnost Sinohydro v centrální části Hondurasu vodní elektrárnu, kterou Peking financoval částkou přibližně 300 milionů dolarů. Čína a Tchaj-wan vedou od svého rozdělení v občanské válce v roce 49 boj o diplomatické uznání, přičemž Peking vynakládá miliardy, aby získal uznání od své politiky jedné Číny. Čína tvrdí, že Tchaj-wan je součástí jejího území a že musí být v případě nutnosti pod její kontrolou převeden silou a odmítá většinu kontaktů se zeměmi, které mají s ostrovní demokracií formální vztahy. Hrozí odvetnými opatřeními proti zemím, které pouze rozšiřují své kontakty. Já to znovu přečtu, tuto poslední větu. Čína tvrdí, že Tchaj-wan je součástí jejího území a že musí být v případě nutnosti pod její kontrolou převeden silou a odmítá většinu kontaktů se zeměmi, které mají s ostrovní demokracií formální vztahy. Hrozí odvetnými opatřeními proti zemím, které pouze rozšiřují své kontakty. Jirko, tohleto je opět podle mě velmi horký kámen a já se domnívám, nebo já spíš takhle, já nepochybuji o tom, že ta delegace, která letěla právě na Tchaj-wan, tak znamená pro do budoucna pro Českou republiku nemalá rizika. Jak to vidíš ty? Jo, už se slyšíme? Jo, v pohodě. Jo, jak to vidím já, no, to je otázka. Teď se narazil jakoby poměrně dost velký geopolitický téma, jo, protože jakoby Čangajškův ostrov Tchaj-wan, tak samozřejmě je pro Čínu prostě důležité. Je to určitý jakoby stigma, který se nějakým způsobem historicky nese, jo, ale na druhou stranu je potřeba říct, že Tchaj-wan jako takovej je jenom jakoby jedna malá záminka, řekněme, jakoby ve větším měřítku, protože to opravdový měřítko, který se teď momentálně odehrává už delší dobu, teda, a věřím tomu, že většina posluchačů si toho všimla, tak je obrovský boj mezi Západem a Východem. Jo? A ve vývoji třeba inflace nebo ekonomiky vůbec všeobecně,
což jsme se bavili třeba minulej pořád, tak je znatelný, že teď Asie v podstatě bohatne. Jo? Odprostila se od covidu, spustila zase ekonomiku, HDP krásně roste, Asie jako celek prostě bohatne, jo? A náš západ, včetně Spojených států a tak dále, tak zase na druhou stranu chudne. Takže tady vidíme, že ta miska vah teď prostě převažuje postupně na tom východě a mám takový pocit jako do budoucna, že pakliže se ta situace nezmění, tak by teoreticky se mohlo jakoby ta společnost řekněme prohodit, jo, ekonomicky, co do síly. Takže Amerika nebo Západ jako kolektivní, tak má obrovský strach z Číny. Jo? A není to jenom konflikt ohledně Tajvanu. Jo? Je to třeba i to, takový menší jako vlaštovka první tady z těch bojů, tak je ta, že USA se podařilo docílit nebo nějakým způsobem přesvědčila japonskou vládu o to, že japonská vláda by měla omezit vývoz čipů ideálně do Číny, jo, aby v podstatě jakoby nepomáhala technologicky tu Čínu rozvíjet, jo, protože Západ, ať je to tak nebo onak, jo, ať si někdo o tom myslí nebo nemyslí, tak má prostě strach, jo, má strach z té Číny, je to pochopitelný, protože my to vidíme na výsledcích, jo, u nás se zavírají, já nevím, pobočky pošt, jo, na různých místech, jo, prostě desítky nebo stovky poboček, teď nevím, nemám to před sebou. A na druhou stranu pak sledujeme Čínu, která si někde za půl miliardy v klidu postaví někde v Hondurasu elektrárnu. Jo? Takže tady je jasně vidět, že teď bohužel jakoby ten kapitál se spíš nachází, včetně těch zdrojů a veškerých těch dalších technologických věcí právě na tom východě. No, dobře, tak tohleto, to je pěkná analýza, já s ní naprosto souhlasím, nebo ten můj pohled na to je taky stejný. Ale já vidím dvě obrovské nebezpečí pro Českou republiku díky té akci Adamový Pekarový a bývalýho pornoherce v gay pornofilmech pana Jandy. V tom, že za prvé Čína, jak jsem citoval, tak řekla nebo prohlásila, že půjde tvrdě po těch zemích, které s Tchajvanem samozřejmě budou rozšiřovat nějaký diplomatický vztahy. A za druhé, takže tady vidím obrovský riziko v tom, že Čína se zablokuje pro Českou republiku jakožto obchodní partner, což teď jsme se... Teď jsme zablokovaný obchodně s Ruskem, díky Adamovi Pekarovi a nějakému lacinému pornoherci, bejvalýmu, tady budeme zablokovaný s Čínou a my zůstaneme opravdu závislí jenom na tom předraženém, řekněme, Západu, na USA a tady bude šílená, prostě my absolutně... odtrhá, nebo Fialová vláda tady absolutně likviduje jakýkoliv, nebo ne jakýkoliv, ale veškerý vlastně finanční, ty obchodní cesty, obchodní vztahy. A to celosvětově, to se tady v životě, v historii téhle tý republiky ještě nedělo. Jo? Takže v tom vidím ten problém. A druhý problém vidím v tom, co se týče bezpečnosti, protože samozřejmě my víme, jaký má Čína vztahy s Ruskem a poštvat si ještě bezpečnostně proti sobě Čínu, no tak to se někdo tady asi už úplně musel vysloveně zbláznit. Jo, takže mně jde o to, že samozřejmě v mainstreamu tak tam se udělala z téhle
návštěvy jako velká událost, ale ty rizika, která sebou tahleta návštěva nese, tak ty se dozvídáme teprve až opět ze zahraničních médií. To je něco naprosto neuvěřitelného. Ta zahraniční politika České republiky pod taktovkou Fialovy vlády je naprosto likvidační. Naprosto likvidační pro Českou republiku. Já to alespoň takto vidím. To vidíš dobře, tak já si myslím, že naši posluchači cítí, že tato vláda je orientovaná úplně někam jinam. Jo? Čistě v podstatě na západ. Jo? Ona nepřemýšlí jako středoevropsky. Ona nepřemýšlí jako Česká republika. Jo? Ona prostě jenom submisivně přijímá nějaký, řekněme, noty nebo signály právě ze západu, která se má jakoby postavit. A oni to tak dělají. Oni jsou opravdu jenom v roli nějakých vojáků, který jsou prostě dirigovaný jo, prostě ze zahraničí. Jo, to jako není ani už zdání. Jo. Tady se nebavíme o tom, jestli to hypoteticky je. Tady to prostě takhle je. Jako, jo, my vidíme, že prostě tady není vůbec zájem nic jako řešit, nikoho se ptát, prostě tady takhle jsou noty, prostě jedeme na Tajván, vybrali samozřejmě to nejkvalitnější, co vybrat mohli, že jo? Ironicky. Tu kvalitu, jeho nejvyšší českou kvalitu, prostě kterou tam mohli poslat, tak tam poslali. A jestli si myslí, že ty čínské investice v České republice a ty, řekněme, obchodní vztahy a tohleto dokážou nahradit ostrovem, jo, jako Tajvanem, tak já bych řekl, že to je minimálně naivní, jo, ale jim v podstatě je to jedno, jestli to nahradí, nenahradí, jestli to budou kompenzovat, nebudou kompenzovat, jim to naprosto jedno, oni si prostě udělají to, co chtějí, oni mají tu agendu svojí najetou, všichni jednají v podstatě společně, nikdo nic nerozporuje, nikdo nad ničím nepřemýšlí. Jo, ty do toho mají vlastně novýho prezidenta, že jo, který jim ani do toho házet vidle nebude, který jim nebude dělat ostudu, tak jak oni říkají a tak dále, protože ano, pro ně to byla ostuda. Když jim někdo řekne, hele, myslete česky, nemyslete stylem, já nevím, Ameriky, jo, myslete jako Češi, tak to je pro ně ostuda. Oni řeknou, ne, to ne, my jsme kosmopoliti, my jsme Evropani, my jsme západňáci, my víme, jak to má být a prostě Tajván, který oni nejsou schopni ukázat ani prstem na mapě, tak je prostě pro ně klíčovější než Česká republika. To je jako zásadní problém. A hlavně, které, jak bylo zmíněno, tak které skoro nikdo vůbec neuznává. Jo? Jako tamto narušení těch diplomatických vztahů bude tak dramatický a tak prostě to bude mít do budoucna, to bude mít naprosto fatální dopady pro Českou republiku a pro český obchod. To je naprosto jasný. Jinak jenom k tomu mám takové doplnění. Čína a Ruská federace bude těžit z intenzivnější obchodní spolupráce, kdy Čína si přeje investovat na ruském Dálném východě. Rusko totiž to pozor nahradilo Saudskou Arábii na pozici hlavního dodavatele ropy do Číny. Jo, tyhle ty dvě země ale chtějí těsněji spolupracovat v oblastech, jako jsou finance, zemědělství, jaderná energetika, digitální ekonomika a letectví. Takže tam ten obchod mezi nima bude probíhat samozřejmě naprosto intenzivně. My to sledujeme tady už měsíce, že se ta spolupráce tam v podstatě rozšiřuje a my se tady odtrháváme v podstatě od celého světa. Od celého světa. My zůstaneme opravdu závislí jen na Evropské unii a na USA. A bude to hodně, ale hodně drahý. My nic nevyděláme. My budeme jenom platit. Takže takhle vidím tu stávající politickou garnituru
České republiky já. No a jestli k tomu, Jirko, ještě něco chceš, když tak vezmu další zprávičku. Jako klidně vem, ale jako je naprosto jasný, že nechci se jako zastávat Ruska nebo jo, tohleto, ale na druhou stranu bylo zcela evidentní, za kým to Rusko přece půjde, když mu jakoby ze západu se zavřou dveře, jo, tak půjde logicky jakoby na východ. Jo, tak jako kam jinam, že jo, jako oni nebudou prostě osamocený ostrov jako v uvozovkách tady Tajvan. Ten je vlastně osamocený, jo, má pár, jako řekněme, spojenců, jo, bojuje za nějaký svůj samostatnost, já všemu tomuhle rozumím, jo, ale jako nesouvisí to absolutně s Českou republikou. Jo, a nikdo se opravdu nemůže ani divit, že to Rusko s tou Čínou v podstatě jakoby dohnali k tomu, že vytvoří jakousi alianci. Tak a teďkon k další aktuální a velice závažné zprávě. Dneska jsem narazil na zprávu od agentury Reuters, která popisuje vztahy mezi Polskem a Ukrajinou. O co jde? Jde o to, že Polsko chce znovu zavést clo na dovážení obilí z Ukrajiny, protože díky tomu bezcelnímu nákupu krachují a těm levným cenám toho ukrajinského obilí, tak krachují samozřejmě evropští zemědělci. A abyste, nebo mě to připomíná jednu historickou událost, ta se týká právě taky Číny. A v podstatě dnes se neděje nic jiného, než že určitě si všichni pamatujete, jak jsem vám říkal, že nás čekají ještě dvě krize. Vytvoření krize nedostatku potravin a vytvoření krize nedostatku vody. A právě ta situace s tím obilím a s tím zemědělstvím, tak je umělé vytváření krize nedostatku potravin. A jedou v tom teda, nebo jedou s tím teda velice rychle. Mimochodem, jenom tolik asi k tomu, jak se vyváží tady z Ukrajiny ve velkém, a to myslím ironicky, tedy obilí do Afriky, aby se zabránilo tamnímu hladomoru. Jo? Prostě Poláci teď, nebo agentura Reuters naprosto jasně v podstatě zveřejnila jasnou informaci, že to obilí asi nejde moc do Afriky, ale jde do Evropské unie. Ale pojďme se podívat, k čemu může dojít a k čemu nepochybně dojde. Jeden z nejhorších hladomorů v historii nastal v důsledku takzvaného velkého skoku vpřed. A bylo to mezi lety 1958 a 61 v důsledku klíčových chyb komunistické strany v Pekingu. Evropská unie tuto chybu opakuje nyní. Špatná rozhodnutí učiněná centrálně by mohla spečetit zánik Evropy. Velký skok vpřed byla politická a ekonomická kampaň zahájena Mao Tse-tungem v letech 58 až 61, která vedla k největší čínské katastrofě 20. století. Chtěli zavést komunismus na všech úrovních jedním šmahem a zacelit mezeru vůči západnímu průmyslu. Zemědělství bylo násilně kolektivizováno. Všichni Číňané navíc měli přivést svůj kovový šrot do centrálních skladů, kde se měl následně rozstavit. Cílem bylo předeběhnout britskou výrobu železa a oceli. Všechno se ale pokazilo. Zemědělství nedokázalo dodržet pětileté plány. Mnoho provinčních úředníků ze strachu z represí a ideologických důvodů poskytlo pekingskému ústředí nepravdivé informace. Daně byly zvýšeny a obilí potřebné pro domácí dodávky bylo vyváženo, protože se vycházelo z nesprávných předpokladů. No a to je to samé, co se děje dneska. Sezbíraný kov také oloupil zemědělce o nástroje. Po rozstavení byl také nekvalitní a nevhodný pro průmyslové využití. V důsledku nucené zemědělské kolektivizace a dodatečné zátěže pro zemědělce práce na projektech infrastruktury a industrializace zemědělské výnosy masivně klesly. Prosím vás, bavíme se o komunismu v Číně v 50. letech, nikoliv o tom v Evropě.
Nakonec došlo k hladomoru, jehož počet obětí se odhaduje až na 50 milionů lidí. Je považován za jeden z největších hladomorů v historii lidstva. Jak se mohly stovky milionů Číňanů dostat na tak katastrofální cestu? No protože velká část populace byla indoktrinována, tedy ovlivněna ideologií, a téměř nikdo si nedovolil odporovat politice komunistické strany. Dneska si nikdo nedovolí odporovat politice Evropské unie. Co to má společného s Evropou? Dnešní EU svými klíčovými rozhodnutími připravuje cestu ke změnám, které nelze sladit s realitou jejich obyvatel, ať už na národní či regionální úrovni. Příliš málo občanů a politiků se odvažuje odporovat klimatické a centralizační mánii. Tímto způsobem jsou prosazována rozhodnutí, která budou mít v konečném důsledku masivní důsledky pro evropské hospodářství. No a dvě největší chyby, kterých se EU aktuálně dopustila, jsou na jedné straně odklon od levných a bohatých zdrojů z Ruska a na straně druhé konec spalovacích motorů s jednostranným zaměřením na tu takzvanou e-mobilitu. To jsou naprosto chybná rozhodnutí historického významu. Německá ekonomika bude trpět nejvíce ze všech, samozřejmě. Životní úroveň v Německu výrazně klesne a dojde k bojům o distribuci. Snahy vlády kompenzovat sociální škody novým dluhem selžou. Jednak je stále obtížnější vydávat státní dluhopisy a jednak doba nízkých úrokových sazeb skončila. Dluhové břemeno Německa činí v současnosti již přes 9,3 bilionu eur. A Německo, já jenom doplním, protože ten článek jsem nenapsal, ale jen doplním, že Německo má tak enormní dluh, který ve své historii nikdy nemělo. A tím, že my jsme jako Česká republika na německou ekonomiku a na německý průmysl závislí, tak je to katastrofální i pro Českou republiku. Bohužel taková je skutečnost. Místo toho, aby byla v zemích a regionech umožněna reálná politika a s aktivní účastí občanů a po malých krůčcích dochází centrálně v Bruselu k historicky chybným rozhodnutím, která budou mít masivní dopad na stovky milionů Evropanů, jako tenkrát v Pekingu. Následky budou dramatické. Jirko, vidíš to taky tak, nebo s tím článkem nesouhlasíš? Tak v zásadě se dá s ním souhlasit, akorát já bych to ještě trošku rozšířil. Jo. Mm-hmm. Jsme se o tom bavili, že prostě to tisknutí těch peněz a prohlubování prostě státního dluhu je docela jako velký problém. Jo. Samozřejmě, že tohle to se děje, tak centrální banky udělají jednu jedinou věc. Jo, tak, mm-hmm. aby teda řekněme, neroztočili tu inflační spirálu, tak začnou zvyšovat, že jo, úrokový sazby a tak dále, což bude mít za následek toho, že prostě zase budeme na tom daleko hůř. Takže ono, ty peníze si natisknout je krátkodobý řešení, ale řekněme, jakoby velice, velice krátkodobý řešení. Protože potom, jakoby se zase jako vyvalí problém, nebo vrátí se problém v podstatě jako bumerang a bude daleko horší. Já jsem slyšel nějakou jakoby tezi odborníků samozřejmě, že pouze Česká národní banka ovlivňuje inflaci a takový ty podobný keci, jo, a že máme děkovat Fialovi, což říkal ten prasopes z Řeporí, tak v podstatě to není pravda. Protože Česká národní banka sice ano, řídí ve většině teda inflaci, ale vláda má taky, jakoby, řekněme, obrovský podíl na tom, protože vláda zase koriguje určitý jakoby klíčový věci v ekonomice. Jo? Ať je to mzdová politika, ať to jsou různý daně z příjmu. Jo? Teď zrovna, že jo, vláda má tu válečnou daň, jo, prostě má spoustu nástrojů, kterými tohleto jakoby taky ovlivňuje. Takže nelze říct jednoznačně, že centrální banky jsou zásadní jakoby problém toho, proč se točíme v té inflační spirále.
ale myslím si, že většina těch problémů tak prostě způsobuje nekompetentní politická garnitura, která prostě řídí něco, co vůbec jakoby řídit neumí. Jo, je to jako když pětiletý dítě prostě sedne do auta, jo, a začne s ním jezdit po ulici. To je jako velký problém. Jo, tak, takhle se chovají naše vlády, tak proto bych to jako takhle chtěl jenom trošku rozšířit. Tak pojďme se podívat teďkon k další zprávě, ta se týká právě těch syntetických paliv. Já jsem na Facebooku sdílel video Andreje Babiše, ve kterém on říká v souvislosti tedy s těmi syntetickými palivy nebo e-palivy jednu zásadní informaci. Tady není jediná firma, která zatím v Evropě, která by byla schopná tyhle ty paliva vyrábět. Za druhé vůbec není jasné, jestli starý spalovací motory na fosilní paliva vůbec budou moci tyhle ty e-paliva tankovat. A to říkám já, to neřekl on. A hlavně, pokud někdo bude chtít tyhle ty syntetický e-paliva vyrábět, tak to bude stát nejenom strašnou spoustu peněz, ale i spotřebuje to i strašné množství energie, které se na to bude muset vynaložit, kterou my samozřejmě, nebo Česká republika možná by ji měla díky atomovým elektrárnám, ale Evropa jako taková asi těžko. No a v rámci ochrany klimatu Evropská unie vyřadila tedy spalovací a naftové motory. A to proti vůli většiny občanů. Nyní Evropská unie definitivně rozhodla o plánu vyřadit z prodeje benzinová a naftová auta. Neexistuje jasnější způsob, jak ukázat, jak antidemokratický je přístup v Bruselu. Proběhl také takzvaně nekompromisní kompromis. Tisk tomu říká kompromis, ale v podstatě německý spolkový minister dopravy Volker Wissing z FDP byl jedním z těch například, kdo přinesl povolení pro takzvaná e-paliva, tedy ta syntetická. Je třeba podotknout, že v červenci 2022 Volker Wissing představil své plány na splnění cílu snížení emisí v německém dopravním sektoru. Vědecký výbor pověřený posouzením dostatečnosti jim navržených opatření označil plán za zcela nedostatečný a rozhodl se ho ani nehodnotit, protože na něm prostě nebylo co hodnotit. Ale kompromis to samozřejmě není, protože od roku 2035 nelze registrovat žádná nová auta s běžnými spalovacími motory, které využívají benzín nebo naftu. Co to znamená? No, že od té doby bude infrastruktura čerpacích stanic masivně odstavena, protože vozidel na benzín a naftu je rok od roku méně. No a o konci spalovacích, nebo bude méně, a o konci spalovacích motorů se nikdy demokraticky ani nehlasovalo. V Německu se občané v několika průzkumech naopak vyslovili proti. A není tomu jinak ani v jiných členských zemích Evropské unie. A toto rozhodnutí bylo tedy prosazeno proti vůli všech občanů Evropské unie. Jestli tomu někdo říká úspěch, tak snad jenom opravdu média. Zdá se, že se jedná spíše o antidemokratický znak toho, že lidé v Bruselu ignorují názory občanů. No a v Evropské unii vládne byrokracie a klientelismus, který má k demokracii na nejnižší úrovni stejně daleko jako Severní Korea ke svobodě projevu. Jirko, co ty říkáš na ty syntetické paliva? Já si myslím, že nakonec ty fosilní paliva nezrušej, protože já si nedokážu představit, že by 80% občanů tady v České republice se vzdalo svých aut, jo, a jako rok 2035 to uteče jako voda. Já nevím, jak... Oni se nemusí bát o svoje auta nebo něco, jo. Tyhle ty paliva, řekněme, můžou nahradit ty standardní, který máme. Ale tam je úplně jiný háček. Háček je v tom, že tyhle ty se vyrábějí právě pomocí elektrolýzy a vodíku. A samozřejmě, abych to srovnal cenově, tak je to jako vyrábět elektřinou déšť. Jo. Mm-hmm. Prostě je to absolutní nesmysl. Pokud já si můžu vodu nabrat do kýble v řece,
tak ji přece nebudu vyrábět pomocí nějaký technologie, která spotřebovává obrovské množství elektrické energie. Teď to je přece hloupost, jo? Rozumíš? Jo? Ono, řekněme, tato ropa, že ono tak jde ze země, dobrý, nějakým způsobem se těží, pak se z toho něco vyrábí. Jo, OK. A vzniká nám z toho palivo. Ale nákladově tenhle ten způsob je daleko úplně jinde, než ho vyrábět pomocí elektrické energie. Takže jestli někdo očekává, nebo mu vadit nebude při srovnání dnešních cen, že by platil za litr třeba, já nevím, 200 korun na pumpě, jo, a jezdil by maximálně svátečně na dušičky, případně na Vánoce, no tak jako prosím. Jo, ale myslím si, že většina společnosti už jsme zvyklí na to, že prostě autem rozvozíme děti do škol, do školek a tak dále a frčíme rychle do práce, aby jsme to stihli a abychom nechodili pozdě. Proto máme auto. My to auto nemáme kvůli tomu, že bychom byli líní, ale kvůli tomu, abychom mohli šetřit čas a ne trávit jakoby půl dne někde na cestách a pak nestihnout jít ani do práce, což docela jako logicky jako vyplývá. A ne všechny města mají tak dokonalou síť MHD, jo. Mm-hmm. To je jako další problém. Pokud budou chtít odstranit auta, no tak musí tady být něco, co by nahradilo ten systém. A já si myslím, že MHD v dnešní podobě tak prostě nenahradí tu automobilovou dopravu, která je. Mm-hmm. Je to přesně tak. A ten klientelismus, který jsem zmiňoval, tak v podstatě krásně vyplynul na povrch minulou neděli minimálně v Berlíně, kde proběhlo klimatický referendum, aby tedy Berlín jakožto hlavní město Spolkové republiky Německo a i jako spolková země, tak v podstatě o několik let dříve dosáhla těch takzvaných klimatických cílů. A kdo tam nalil vlastně přes, myslím, že 1 200 000 eur na tu kampaň, v podstatě ono se to dá říct jako předvolební kampaň, kdo tam nalil ty peníze? No nalili to tam americký korporace, který lobujou za slunečníky a větrníky, jo. Takže tam je jenom čistě tahletá šílená lobby, jinak tam o nic jiného vlastně nejde. Takže to je teda jenom k tomuhle tomu. Máme tady další takovou zajímavou zprávu, Jirko, ta bude pro tebe určitě relevantní, protože se přesuneme teď do Spojených států amerických. DeSantis se vyslovil proti digitalizaci a zrušení hotovostních plateb a je proti čistě digitálním účtům a proti zrušení hotovosti. Guvernér státu Florida v USA Ron DeSantis chce zákonem zakázat digitální centrální banky. Floridský guvernér a možný prezidentský kandidát Ron DeSantis chce zákonem zakázat digitální centrální banky. Je to potenciální republikánský prezidentský kandidát a v současnosti jeden z nejpopulárnějších politiků v USA. Je to tedy guvernér Floridy Ron DeSantis. No a jak informoval Junge Freiheit, tak DeSantis nyní oznámil, že zavede legislativu zakazující používání digitálních měn centrálních bank, takzvaných CDBC. Útočí tím zejména na cíle Bidenovy vlády, která vede kampaň za větší kontrolu nad finančními transakcemi občanů a za peníze digitální centrální banky. Díky tomu by byly všechny prostředky digitálně generovány a monitorovány. Hotovost by byla zrušena. Kritici přitom dlouhodobě varují, že takové kroky vedou k plnému sledování občanů a rozsáhlému zneužívání ze strany vlád a režimu. DeSantis chce čelit těmto snahám monitorovat a kontrolovat a pracovat pro větší osobní svobodu a bezpečnost občanů. Jirko, já když se dívám
jak vlastně celý svět se nyní začal předhánět v zavedení té digitální měny, a bavím se teda o digitální měně centrálních bank, tak tenhle sem příspěvek je zcela na místě. A mně se teďkon spousta lidí ptá, jak je možný, že, nebo jak je možný, jaké jsou důvody toho, že digitální měnu chce zavést i Rusko. Jestli o tom něco víš a jak to vidíš s digitální měnou ty? No, já začnu od konce, jak to vidím s digitální měnou. Pokud digitální měna je prostě okrajová záležitost, jo, je to prostě něco pro nějakou užší skupinu, není to, jo, nic jakoby obrovského, tak v podstatě z mýho úhlu pohledu to žádnou škodu nedělá. To, že se s tím spekuluje, dobrý. Nikdo na tom vydělal, nikdo na tom samozřejmě prodělal kaloty. Jo, já to jako chápu. Je to prostě nějaký druh zábavy, hazardu, to je úplně jedno. Ale jako oficiální platidlo, tak já absolutně tohle to popírám. Jo, prostě nechci, aby něco takového vůbec bylo jako realizované. Jo, protože vem si teda aktuální zprávu třeba pošty. Jo, jak dopadly pošty? Jo, zavedly se datové schránky najednou v tu ránu. Je spousta nových lidí komunikuje pouze přes datové schránky. Pošta snížila objem tržeb. Manažeři prostě si nepřidali o inflaci, začali být trošku naštvaný. Přišli určitě za státem, řekli, jako, že by potřebovali třeba nahradit nějakou ztrátu, který způsobily datovky. No a co řekne Rakušan, který je za datovky v podstatě jakoby zodpovědnej, ministerstvo vnitra, on řekne, nás to nezajímá, my máme datovky, my komunikujeme s lidma přes datovky, takže vy si dějte, co chcete. No a následky vlastně máme teď. Jo, ruší se desítky, jo, stovky poboček, desítky, stovky lidí přijdou o práci, nevím, co budou dělat. Jo, vidíme tady prostě, že tato digitalizace, a to se bavíme jenom o poštovní službě, jo, tak má prostě velký pak důsledky na konci, jo, že prostě spousta lidí přijde o práci, spousta lidí si bude muset tu datovku zřídit, protože na poštu se nedostane, anebo to nebude až tak zajímavý pro něj, aby jel na poštu, já nevím kam, na druhou stranu města, jo, a tak dále a tak dále. Takže jako tady vidíme s tou digitalizací taky experimenty v České republice, a netýká se to jenom té digitální měny, jo, týká se to právě úplně všeho. Jsou tady dneska už jsou automatický pokladny, kde si sami markujete, sami zaplatíte, sami si to zabalíte a prostě odejdete. Jo? A v důsledku to znamená pro zaměstnance, že přišli o práci. Že jo? Jo? Stejně tak, jako ve fabrikách postupně plnolováním té automatizace prostě a umělé inteligence, tak přicházejí lidi o místa. Jo? Prostě takže tady se vracíme zase úplně na počátek našeho vysílání před lety, že opravdu ten Great Reset prostě nikdo myslí vážně a myslím si, že ho chce zrealizovat, jo, tak abychom nechodili už do práce, aby jsme prostě takovouhle zbytečnou činností, jako je zaměstnání, vůbec ztráceli čas, že jo, místo platu nebo mzdy, tak hold dostaneme nepodmíněný příjem, nikdo nic nebude vlastnit a všichni budou šťastnější. Jo, pokud někdo něco bude chtít, tak si to pronajme, nazdílí si to a podobně. Jo, hadry můžeme tady dědit přes pokolení, jo, nakupovat si na různých bazárkách a tak dále a tak dále. Takže tohle to všechno, to přesouvání do virtuálního světa, jakoby z té reálné podoby, kterou my známe, tak je velice nebezpečný. Jo? A do budoucna opravdu jakoby to lidstvu přinese opravdu jenom zkázu. Jo? Protože jedinej subjekt, který na tomhle všem v podstatě těží, tak jsou ty nadnárodní společnosti, které tohleto kontrolují. Přesně tak. Je to přesně tak. Jinak taková technická poznámka pro posluchače, protože jsme začali pozdějíc, tak já nevím, Jirko, jestli ti to nebude vadit, tak normálně pokračujeme ve vysílání, když tak si dáme třeba za 10 minut jenom jednu písničku.
aby jsme to trošičku Souhlasím. ten čas Ano. nahnali. Jo, takže nemusíte, vážení posluchači, odcházet od přijímačů nebo přepínat jinam, my tady zůstáváme. Tak, co se týče té pošty, tak já vám k tomu něco povím teď. V Německu udělali úplně to samé, co vlastně chtějí udělat tady. A to je to, myslím, tak 4 roky dozadu, jestli se nemýlim. Prostě zrušili plošně obrovskou spoustu takových menších nebo lokálních poboček pošty a nechali jenom ty velký hlavní pošty, řekněme, pro, když jsou to velkoměsta, tak pro městskou část, nebo když to byly malý města, tak prostě jenom okresní poštu a tak dále. Jenomže, a teď se dostanu k tomu nejdůležitějšímu, ve Německu část těch služeb outsourcovali. To znamená, že do večerek, do různých malých obchodů v podstatě dali to vybavení pro příjem balíku, výdej balíku, příjem poštovních zásilek, prodej známek, další poštovní služby a tak dále, kde v podstatě ty obchůdky malý jsou rozdělený, buď to mají rozdělený místnostma, anebo většinou to mají prostě, že půlka toho obchodu je to otevřený, ale funguje jako taková malá pošta a druhá půlka funguje jako třeba ta večerka. A to se tady neděje, s tím nikdo tady nepřišel. Tady opět někdo, a v tomto případě česká vláda rozhodla, že se to prostě zruší bez náhrady. A je to obrovský problém. Jinak, Jirko, já spíš vidím to rušení těch poboček ne tak z důvodu digitalizace, jako z toho důvodu, že Česká pošta má obrovský finanční problémy, jo, aby tím zase ušetřili. To, co se tady po desetiletí děje, tím, že se něco vokouká z Německa a tady se to snaží aplikovat, ale dělají to úplně blbě a napůl, tak to už je opravdu, já nevím, jestli my máme v té vládě opravdu samý diletanty, protože já to krásně sleduju, to jako tam není co řešit, tam není co řešit. Němci něco udělají a za chvíli je to u nás, ale úplně jinak. Tam aspoň dají náhradu, tady nedají nic, tady šlápnou lidem prostě na obličej. Jo? Takže to jenom teda k té poště. A, už tak tam nikdo pořádně audit nedělá, že jo? Jo? Takže to, že je podnik prodělečnej, je sice hezká věc, jo? Ale teď je otázka, jestli fakticky je prodělečnej z toho důvodu, že tu činnost prostě vykonává špatně, anebo nikdo tam třeba tu společnost zevnitř tuneluje, aniž by nikdo si toho všiml. Jo, a vzhledem k tomu, že je to takový jakýsi zase polostátní podnik, no, tak to, že to někdo tuneluje, by mě vůbec nepřekvapilo. Jo. To je i snad první myšlenka, která mě vede k tomu, proč pošta jakoby oslabuje, nebo proč jakoby sahá do takovýchto krajností. A vem si, že třeba Karlovy Vary jako takový, tak mají hlavní poštu, jo, OK, ve městě. Je tam ale 10 parkovacích míst, věčně plnej, jo. Pokud tam nikdo chce, tak tam musí prostě cupitat. Takže pakliže někdo byl jakoby, třeba řekněme, tělesně postižený a došel si jenom sotva jakoby na svou poštu, tak teď se bude muset v podstatě vydat na výpravu, jo, prostě za poštou, jo, aby si vyzvedl jakoby důchod a tak dále, protože ne všichni prostě jsou tou digitalizací nasáklí, tak jako ta mladší generace. A to prostě v podstatě Rakušanovi je úplně jedno. Jemu je úplně jedno, jestli ta stará paní prostě se bude plazit na poštu pro důchod někde, ulice má, nebo jo, jemu je to úplně jedno. Mí řekne, no tak si zřiďte, já nevím, nějaký účet nebo něco, mě to nezajímá. Jo, tak tohle je reakce
typicky prostě vlády. Stejně jako Fiala. Jo, byly demonstrace. No, tak se sešli, no. Tak co, no. Jsou slabí, tak demonstrujou. Mě to nezajímá. Jo, a takovýhle přesně postoj má vláda úplně ke všemu. Ty vytkneš Pekarový a tomu tý super pornostar hvězdě, jo, že prostě můžou poškodit dobrý jméno České republiky. Obchodní vztahy hlavně. Tak, jo, v rámci spolupráce s Českou republikou. A ona ti řekne, no ale mně je to úplně jedno. Jo, a tohle já vidím v podstatě u každého z členů téhle zatracené vlády. Každému je všechno úplně jedno. Ano. Nic neřeší. Důsledky, následky, vůbec prostě. Jdou si svojí cestou, bez ohledu na všechno ostatní. Jo? Stejně tak třeba pošta neprobrala z městy, který pošty bude rušit, jo, a tak dále, aby třeba se pobavili o tom, jestli třeba nějaká pobočka není fakt opravdu vytížená, protože do ní chodí spousty třeba starších lidí, kteří si chodí tam, nebo jsou zvyklí roky si tam chodit pro důchody. Jo, je to vůbec nezajímá. Prostě tady ta pošta se škrtne a hotovo. A ať se lidi třeba pí. Jo? Jo. Já mám tady pro posluchače na Facebooku, na mě vyběhlo jedno video, je to video z České televize, který se právě týká České pošty. Má to 4 minuty. A vážení posluchači a Jirko, tohle si poslechněte, protože to je opravdu pecka. A to odkrývá vlastně ten skutečný stav té pošty a toho dění kolem. Tak já to zkusím spustit. V rámci jednání s managementem České pošty domluvili na tom, že budete kontrolovat to propouštění. Jak to budete dělat? To budete u předávání všech zhruba těch 1600 výpovědí? No, my jsme hlavně překvapeni z dnešního jednání, že jsme se v podstatě nedozvěděli vůbec nic. Velké překvapení způsobil dokument, které vedení Česká pošta představilo. A to je dokument, který je připomínkovým řízení na ČTU. A v podstatě o tom, že se ruší pošty nebo že jsou už známi zaměstnanci, kteří budou dostávat výpovědi, tak o tom nevíme vůbec nic. Mě hlavně překvapila jedna věc a to, že pan ministr vnitra Rakušan, s kterým jsme se setkali ještě před nástupem do jeho funkce, o všech těchto problémech, co se týče České pošty, věděl. Já sám jsem byl na jednání v sídle STANu, kde jsme mu v podstatě vysvětlili, jaký problém Česká pošta má. Popsali jsme mu do detailu veškeré aspekty, co se tam děje. A on tuto odpovědnost přehodil na pana tehdejšího ředitele Knapa a dozorčí radu. Takže já teďka jsem hrozně překvapen s tím, že co ta dozorčí rada za působení pana Víta Rakušana v podstatě na těch 17 měsíců udělala a jakou má odpovědnost bývalý ředitel Knap, který v podstatě zlikvidoval logistiku, která fungovala a prodal ji, v podstatě outsourcingoval ve výši 3,5 miliardy. To všechno jsme zaplatili my z daní daňových poplatníků. A staví se tady Mošnov, kde se budou balíky přepravovat někde na okraji Ostravy a my to budeme vozit všechno outsourcingovým firmám Exterama zpátky a tyto náklady jdou na vrub České pošty. Pro manažery České pošty se za peníze daňových poplatníků, protože pošta je ve ztrátě, neustále ve ztrátě, tak se pořádají školení, aby manažeři byli vyškoleni a pořádá to externí firma. Takže já tomu nerozumím. Já nerozumím, proč by se měli rušit pobočky, proč by zaměstnanci, kteří v podstatě dnes dělají za 3 typové pozice, protože spousta při té fluktuaci 40% už dávno odchází nebo byla odejita a v loňském roce, jestliže nebo během 2 let odešlo 7 tisíc lidí, tak to byla úspora 1,5 miliardy korun. Ty peníze stát ještě v podstatě dal poště, 1,5 miliardy dalších. A kde teda ty peníze jsou? Nás to hrozně zajímá. Kde jsou všechny ty peníze? Kde jsou peníze ve výši za úroky u bank, protože to všechno pošta zaplatila těm bankám, kde si půjčila peníze. Potom zaplatila samozřejmě taky akci pana Rakušana, kde se na Ukrajinu posílali balíky zadarmo, zhruba asi za 60 milionů korun. Takže
všechny tyhle ty akce, které tady prostě pan Rakušan provádí a dozorčí rada, tak potřebujeme řádné vysvětlení k tomu. Tak, to byl Evžen Dvorský, předseda odborového hnutí zaměstnanců České pošty. Kam se teda ztratila 1,5 miliardy z České pošty? Kam? Jako, jo? Takže tady si myslím, že nám to dává, že odbory nám v tomhletom poskytly docela jasnou a zřetelnou informaci. Co říkáš na chování a postoje teda Rakušana, že se k tomu vlastně takhle postavil a absolutně nekomunikuje? Jako, já jsem tenhle ten rozhovor neviděl, neslyšel a troufám si říct, že jsem odhadl situaci zcela jako úplně stejně jako pán, jo. Prostě a to on je jako u toho, když to já jenom jakoby přihlížím. Takže je naprosto jasný, že prostě ten podnik někdo nějakým záhadným způsobem tuneluje. A tuneluje ho tím stylem, že jak se používá, teda outsourcuje některý tyhle ty služby úplně nikam jinam. To znamená, jako, že přelejvá ve skutečnosti jako peníze někomu úplně jinému, který se prostě na tom kapsuje a Česká pošta díky tomu jde do ztráty. Jo, akorát, že bohužel žádnej podnik nelze tunelovat věčně. Jo, ono to tunelování pak většinou končí tak, že ten podnik krachuje, jo, a nastoupí neviditelná ruka trhu, která tenhle ten podnik, že ho zprivatizuje a objeví se nějaká firmička nebo firma, že jo, velká, samozřejmě musí být nadnárodní, která za nějaký drobný peníz tenhle ten v uvozovkách ztrátový podnik, který by jinak mohl vydělávat, tak od státu klidně i odkoupí. Že jo, proč ne? No, proč ne? Mm-hmm. Proč by třeba Deutsche Post nemohlo koupit Českou poštu? No tak hold bude v České republice opět fungovat. Deutsche Post. Tak. Jo, no. Prostě. A takhle to jsou hromady firem. To není jenom Česká pošta. Že jo, kde jsou ty starý český nebo československý firmy? Jo, vytunelovaný a rozkradený. Jirko, dáme si teďkon jednu písničku, vážení a milí posluchači, dáme si tak 2 minuty, 3 minuty pauzu, protože já se potřebuji napít a tak. A samozřejmě už jsme tady dostali od vás i SMSky, takže já zopakuju číslo 608 065 958 do studia. Jakmile skončí písnička, tak samozřejmě můžete i volat na studiový telefon. Já jsem to zkoušel, mělo by to teda fungovat, doufám. Takže já jsem se teď opravdu 2 dny potil u té techniky, protože já jsem to musel nějak vyřešit a tohle to bylo velice, řekněme, náročný, jako jo. Ale tak snad to funguje v pořádku. No, tak ty se potíš u techniky a některý manažeři se potí někde na nějakých ostrovech či 40 stupních na pláži. No, tak. No, manažeři České pošty. Dobře. Takže 2-3 minutky přestávka, vážení posluchači, a potom se budeme těšit na vaše dotazy a telefonáty. Tak, vážení a milí posluchači, to byla krásná písnička od Karla Gotta. Jak jsem říkal, uděláme si jenom kratičkou přestávku. Jirko, seš připraven? Jo, tak super. Tak, výborně. Ještě než se dostaneme k dotazům posluchačů, tak mám bohužel teda ještě jednu zprávu pro ně. Příští týden budu vysílat klasicky tak, jak jste zvyklí, ve středu zprávy Geopolitan a v pátek opět pořád s hostem. Nicméně ten další týden na dobu neurčitou za mě bude ve studiu Berlín Záskok. Bude vysílat místo mě pravděpodobně Josef, kterého jste slyšeli o Vánocích, který byl se mnou ve studiu, protože mě čekají určité lékařské zákroky, které mi znemožní hovořit
a ono, když člověk nemůže mluvit, tak dělat rádio prostě bohužel nejde. Ale o tom to si upřesníme až v tom příštím týdnu. Tak a rovnou se vrhneme tedy na SMSky našich posluchačů. Jirko, jestli už nic nemáš? Já myslím, že jednu ještě takovou strašně důležitou věc. Jo. Určitě. Já teď jsem zvědavý na reakci odborů České pošty, protože jestli oni jako odbory se nezastanou svých zaměstnanců, tak pak v podstatě odbory jako celek se absolutně můžou zrušit a prostě zakázat, protože vidíme, že jako mě to trošku jako osobně třeba jakoby mrzí, jo. Tady se prostě pořádala nějaká série demonstrací, jo. Byla tam obrovská účast. Nevím, jestli tam bylo jako dostatek odborářů, ale třeba odborářů jako České pošty jsem si třeba jako nevšiml, jo. Tak teď jako doufám, že ty odbory budou tohleto nějakým způsobem iniciovat, tak abychom my mohli jejich boj v podstatě podpořit, protože je to v našem zájmu, jo. Samozřejmě, že tohle je služba lidem, jo, a když už prostě stát už je tak zoufalej, že neví, kde prostě koho obírat, kde vzít prachy, tak prostě začne sahat na takovýhle jakoby veřejný služby. Jo, za chvíli přestanou fungovat lampy na ulicích, jo, protože tady ta zaprodaná vláda bude potřebovat našetřit zase nějaký peníze, aby je mohla někam poslat, nebo ideálně půlku z nich ještě po cestě rozkrást. Jo. Jo, to je prostě neštěstí, takže já doufám, že odbory se prostě tomu postaví čelem a budou prostě požadovat minimálně odchod jako Víta Rakušana. To je naprosto spackaná akce Víta Rakušana, jo, a vlády jako celku. Jo, prostě. Tak ten pán, který mluvil v tom příspěvku z toho Facebooku, tak byl Evžen Dvorský a byl to předseda odborového hnutí zaměstnanců České pošty. Takže uvidíme. Co se týče těch demonstrací, tak Andrej Babiš se snad poprvý v životě, myslím, právě teďkon objevil na demonstraci odboru Kovo, myslím, že to bylo, před úřadem vlády a on tam vyzval odbory, aby šli demonstrovat, zaplnili Letnou, přece jenom sdružujou na 500 000 lidí. Tak uvidíme, jak se k tomu ty odbory postaví, no. No, ale vem si, jak se k tomu postavili český média, jo. Vyfotili si Babiše a řekli, že má bundu za 130 tisíc na jo, sobě. Jo. Co je komu do toho, jestli má bundu z AliExpressu za $30 anebo za 100 tisíc. Prostě to není úplně jakoby gro tý, že jo, akce, nebo že někdo má nějaký hodinky, jestli je má za 100 tisíc nebo za 10 korun, to v podstatě může být každému úplně jedno, protože to jsou jeho peníze. Jestli si za ně koupí hodinky nebo si za to koupí auto, je úplně jako mimo off topic. Jo. A dneska vidíme, že ty mass media prostě fungují jenom off topic. Jo, jenom vždycky jakoby, hlavní gro jakoby neřeknou a vždycky zabedou úplně ty svoje čtenáře a posluchače úplně nikam jinam, jo, k nějakému módní policii, jo, prostě, že začnou kontrolovat lidi, jak jsou oblečený, jo, jestli mají nějaký nášivky, jestli mají nášivky na baťohách, nebo jestli mají tady ty vlajky a tohleto, jo, ale hlavní jakoby téma té demonstrace tak v podstatě zadupou tady těma nesmyslama, blbostma. Jo, a bohužel jakoby vidíme, že většina společnosti prostě furt na ten lep jako sedá, že řeší, kdo je chodí v oblečenej, nebo kdo jak jako vypadá, nebo jak... Je to Jirko, tak, ale máme tady telefon, tak já ho zkusím vzít. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání a doufám, že se slyšíme. Dobrý večer, pane Spírný posluchač ze Šumavy. Jak jste mluvili o zákazu v těch spalovacích motorů? Tak nikdo neřeší to, co bude s nákladňákama, když přece zásobování a to všechno bude muset jezdit, takže nebudou mu zavřít benzínky, když to budou lokomotivy, já nevím, spoustu dalších věcí, které musí fungovat a nemůžou přece s tím se vším skončit najednou. Ano. To přece není nikdy vyřešeno, to přece není, nikdo to neřeší, jako nevidím, lodní doprava a takový, to přece není jenom tohle.
To by měl někdo o tom mluvit a o tom nikdo neslyším nic, jenom mluvím, tu slyším jenom o osobních automobilech, ale nic jiného neslyším. Jako. Tak to by mě docela zajímalo, jak se k tomu postavíte, nevím, o tom něco víte. Jo, děkuji, já o tom vím. Mějte se hezky, nadchanou. Taky díky moc, naslyšenou. Tak, já na tenhle ten dotaz odpovím velice rád. To je opět ta komunikace české vlády s občany a rozdíl tedy mezi komunikací té české vlády a té německé, i když ta německá je teda taky samozřejmě katastrofální. Jo. Tam v Německu bylo jasně řečeno, a myslím, že to teda platí pro celou Evropskou unii, protože to jde přes Unii, že? Tak tam bylo jasně řečeno, že právě ty autobusy a ty nákladní vozidla jako první by měly být vlastně v té řadě na ty syntetické paliva. A ty syntetické paliva, alespoň podle toho, jak podle toho politického vývoje v Německu, jak jsem to sledoval já, tak v podstatě na ně Evropská unie přistoupila jenom proto, že tam vznikla v Německu panika týkající se právě zásobování nákladních vozidel, lokomotiv a podobně. Takže jestli to jako odpověď postačuje, tak to je to, co k tomu můžu říct. Tak ono se to dá plnohodnotně nahradit, jo, tím v uvozovkách biopalivem. Mm-hmm. No já nevím. Ale jak říkám, jo, jako znásobí se samozřejmě cena přepravy, jo, což při tom vstupu pak bude mít v konečném důsledku to zaplatí zákazník, který bude platit 4x víc jakoby položku za dopravu. Jo, to je prostě evidentní, že prostě tady neví, do čeho nás ženou. Jo? Nehledě na to teda, že vymýšlej, že nákladní a tady ty větší nebo velký auta prostě tak budou jezdit na vodík, což je hudba budoucnosti. To je prostě nesmysl. Tak v Německu vypočítali, což teda to považuji za nereálný, ale vypočítali, že by litr těchto z těch nových ekologických pohonných hmot měl stát 2,50 €. Jo, že by se ta cena tam měla na něm ustálit. Já o tom teda silně pochybuju. Hlavně pochybuju o tom, že toho paliva bude dostatek. Takže to je k tomu. Tak ono 80 korun litr je taky docela záhul, si myslím. No. Takže ono, i kdyby jim to nakrásně vyšlo, tak přece jenom je to poměrně dost peněz. Jo. Tak pojďme tedy k SMS-kám, ať se dostane na naše posluchače. Pan Alexander Kubíček z Holešova nám píše, že jsme dobře slyšet a že pan Froněk teda byl slyšet ze začátku potichu, takže to jsme vyřešili, tak jsem poděkoval a ještě nám píše, že jsem moc rád, že vás zase slyším. Máte skvělý pořad, na který se vždy těším. Alexander Kubíček, Holešov. Tak já děkuju panu Kubíčkovi z Holešova. Moc děkujem. Tak jdeme na další zprávu. Dobrý večer, co říkáte na... Ne, tak vezmeme další telefon. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Hanka, Praha 11. Zdravíme vás, paní Hanko. Já jsem chtěla, jak jste mluvili o té CBDC v tom Rusku, no, tak na webové stránce Otevři svou mysl. Mm-hmm. Jsou moc pěkný překlady, to dělá ten náš český kluk, ty překlady, možná jste to zaregistrovali. Ano, známe. Mm-hmm. A tam je právě o tom, jak Rusko chce zavést digitální rubl, jak to tam vychvalujou novináři její. Mm-hmm. A jako i Indie se snad chystá s jejich rupí, Čína už to víceméně má. Ano. Tak o tom. A pak jsem ještě chtěla k té digitalizaci tady u nás. Vždyť si vemte u zásilek. No, když chcete dobírku platit jako hotově, tak už platíte 40 korun nebo kolik za to provedení té aktivity. Jinak to zadarmo je to jenom přes účet nebo přes kartu, že? Takže tam je vidět, co... A můžu se vás zeptat, pane Zdenku, když žijete v tom Německu. Mně se třeba doneslo z Austrálie, co tam sleduju kluka, že tam je mizej bankomaty. Ano, jako, ano. Že jo? V Německu taky. V Německu, tak, opravdu oni tak pomalu, ale jistě se snaží tu hotovost likvidovat. Ano, vlastně. Ano. Ty bankomaty začaly v Německu mizet už před tou takzvanou pandemií koronavirovou. A opravdu tam
My jsme o tom měli i článek, ale jako zmizelo jich strašně moc, strašně moc. No. Tak já jenom tak tomu. Děkuju vám. Tak jo. Pěkný večer. Tak děkujem za zavolání, paní Hanko. Mějte se hezky, naslyšenou. Tak ano, ty bankomaty mizej. To je prostě realita, která tady probíhá a nadále i mizet budou. Tak, jdeme dál. Dobrý večer. Co říkáte na rušení poboček České pošty v takovém rozsahu? Drahota, zelené šílenství, vztahy s Čínou a Ruskem, rozbíjením V4, digitalizace na vše a tak dále. Kam to spěje? Uvidíme. Mirek Vaněk. Tak, já jenom odpovím jednou větou. Všechno spěje k velkému resetu. Jirko, jestli to chceš nějak rozvést? No, já to můžu po tobě zopakovat. Všechno spěje k velkému resetu, který už v podstatě roky tady rozebíráme. Uh-huh. Jo, že ta agenda prostě zrychluje a bohužel se to nabaluje jako sněhová koule. Uh-huh. Jo. Uh-huh. Jo, jedno lepí na sebe tu druhou. Uh-huh. Tak a máme tady další zprávu velice zajímavou od paní Sylvie z Ústí, která nám píše: pane Chytra, u nás už taky existuje doručení balíků do obchodů. Říká se tomu zásilkovna, mají to různé soukromé obchody. Ano, já o tom vím. Nicméně tohleto je jenom jedna část, která vlastně přebrala ty služby, nebo jedna část služeb, který se jako odtrhly nebo oddělili od České pošty. V tom Německu to funguje tak, že tam se vzala celá ta pobočka té pošty, jako když si představíte malinkou poštu, celou ji vezmete a narvete ji do obchodu. Jo? Tak a tam je to prostě pořád pod hlavičkou Deutsche Post, ale můžete tam nejenom balíky si vyzvedávat nebo nechat posílat, ale vy tam můžete i platit složenky, dopisy, doporučený. Já nevím, co se všechno dělá na poštách, já na poštu moc nechodím, protože já nepotřebuju to zas až tak jako spousta jiných lidí, to srovnání je takový, že tam přešly veškeré ty služby, kdežto tady jenom část, tak, abych to uzavřel. Tak ona Česká pošta má taky svoji službu, jo? Jako balíkovna, že jo? Taky na různých místech má ty pick-up pointy, jakože na vyzvednutí si balíku, jo? Ale zase přišli s tím trošku jakoby s křížkem po funuse. Jo, když už prostě tady se rozfungovala zásilkovna, mají stovky poboček, tak najednou Česká pošta se probudí z nějaký letargie a začne dohánět něco, kde už měla být dávno průkopníkem. Jo, to jo, prostě vidíme, že trošku nám skameněla. Jo, ta Česká pošta, co se týká teda rozvoje a poskytování služeb. Ale to hlavní gro, který jako je, tak je vyřizování složenek, vyzvedávání si dopisů, odesílání dopisů a tak dále, protože dopis neodešlete, že jo, v balíkovně nebo v zásilkovně nebo kdekoliv jinde, jo. A hlavně je to prostě veřejná služba v rukou státu. Ano, je to tak. Jo, tak to, že jí někdo konkuruje v balíkách, no tak to je jako logický, jo, to asi jo, ale není to právě to, co by tu Českou poštu mělo položit. Tak. Naopak. Motivovat. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Michal, zdravím všechny. Zdravíme vás, pane Michale. Chtěl bych doplnit tu vaši odpověď posluchači, který se ptal na tu nákladní dopravu. Zase, chce to zjednodušovat, žádná nebude. Jo, to je odpověď. Vodík je nesmysl, to jsou fyzikální blbosti, syntetické paliva jsou taky nesmysl. Jenom jedna věc, než vyrobíte toho vodíku nebo toho syntetického paliva tolik, abyste s tím ujel nějakou vzdálenost, tak spotřebujete té energie, nemám teď po ruce přesně čísla, přelím, dvakrát tolik. To znamená, že když budete rovnou jezdit na uhlovodíky, z kterých bez tak se ten vodík bude dělat, ty syntetické paliva nakonec stejně, protože jak jinak. No jasně. Fyzika, chemie nepustí, můžou se v Bruselu třeba posrat. Ale dvě a dvě budou čtyři a fyzikální zákony platí ve Vatikánu. Jo? To je taky
Takže ježdění na vodík a na syntetické palivo je absolutní nesmysl. Oni nás jenom tím vodí za nos, aby nám nemuseli říct rovnou, nebudete parchanti holotolína jezdit nikam, budete žít v 15-minutových městech, jako v koncentráku. Uh-huh. Tam vám dáme vigelitu zabalený, vytisklý maso na tiskárně, který tam dopraví nějaký elektrický vlak nebo potrubní pošta nebo něco takového a stejně se odtama nehnete, takže vás ani nebude nutno ničím nějak moc zásobovat. No a když budete mít problém, tak prostě zdechnete. Protože proč bychom vám věnovali nějakou lékařskou péči a tedy vy máte jenom na nás pracovat, zaplatit daně a zdechnout. Eutanázie bude zdarma a pozůstalí dostanou diplom. Takhle to bude, pokud my nezačneme proti tomu něco opravdu účinného dělat, ne mávání mávacky na Václavský náměstí. Ten boj se vede denně, ty demonstrace jsou k ničemu. To je o tom, jaký je takový hromadný statistický vzorek, nebo jak tomu říct, toho, jak se lidi chovají, jo? Čili za co denně dávají své peníze, jako co podporují svými penězi, svojí pozorností a svým úsilím každý den. Ta demonstrace na nic, tam se sejdou, zase odjedou domů a tam zase platí kartou, podporují nesmysly, skládají se Ukrajincům na tanky, já nevím co všechno, jaký hovadiny a platí kartou za dva rohlíky, jo. To je ten problém. No a s Českou poštou se to taky dá velmi zjednodušit, to nemá cenu si to vyprávět složitě. Prostě likvidace takového podniku stojí peníze. Už myslím, že je dávno těm zúčastněným hochům jasné, kdo to zprivatizuje, kdo na to bude mít ty zisky. Jo, potom přijdou školy, zdravotnictví a tak dále, všechno to ještě jako má nějaký sociální rozměr a funguje to pod státem, tak bude prostě zničeno. No a ta likvidace pošty, tak tu přece nebude nikdo platit těch, kteří si vydělat na té privatizaci. No tu zaplatí blbej daňový poplatník tu likvidaci i náklady. No a pak vlastně úplně čistou oddluženou poštu někdo zprivatizuje. To je zrovna ten Zuršán, jo. Už Alhamajda má její dopravu v podstatě zprivatizovanou, tak to se pan odborář pracovníků v poště diví, když na to celý roky čuměli jak pitomci, vyráběli si mrtvý duše, aby si mohli rozdávat za pojistky ty bonusy, protože jinak nedostali prémie, tak drželi hubu, mysleli si, že to nějak půjde, že to nějak uděláme a teď, když jsou v prdeli, tak proč bych si se měl o ně zajímat a pomáhat jim, když celý roky nehli ani maličkem proti tomu a seděli přímo u toho. O tom to je. Jo, to je to, jak se denně chováme, co denně podporujeme svojí činností, svými penězi, svou pozorností. Žádný demošky a jednotlivý akce s tím nehnou. Když se potom celý ty stovky dnů mezi tím chováme jako pitomci, to je ten problém. Ano. To a tím rozetu samozřejmě to máte pravdu, tam už jedeme po skluzavce. Vlastní blbosti. No tak to každopádně. Tak to. Bez debát a myslím si, že ti, co to nevidí, tak musí být strašně unavení, protože nevidět už dneska dá hrozně práce. Tak jo. Mějte se. Mějte se vám daří. Jo, vám taky. Díky za zavolání. Naschle. Tak. Tak to byl velice zajímavý náhled na vlastně to, co by mělo přijít, nebo co přijde, nebo spíš kam to směruje. Já si myslím, že to není tak daleko od pravdy. Jirko, co myslíš ty? Jo, rozhodně, já s tím jako souhlasím. Tam jako, jo, ten vývoj prostě takhlec je. A je pravda, nebo je pravda, já jsem taky přesvědčený o tom, že skutečně tady je záměr ten, nebo záměr, prostě to dopadne tak, že ono těch paliv skutečně nebude být potřeba tolik, protože když nám tady Pekarová Adamová s bývalým pornohercem zablokujou obchodní vazby s velmocema, když v podstatě se nám tady zlikviduje celý průmysl, který stejně už tady, ono už ho tady moc nezbylo, ale i to, co tady je, tak půjde pryč, no tak co potom, jo? Tak samozřejmě s tím, že nás chtějí zbavit aut a mobility, tak o tom nepochybuju absolutně, to říkáme už dlouhodobě. Mimochodem v Číně to tak funguje, tam prostě
tam prostě z těch provincií se ty lidi taky nedostanou, protože tam je chudoba a podobně, nemají na to peníze a tak dále. Je zajímavý, že v určitých provinciích čínských, tak tam všichni platí digitálně mobilama. A tam, když člověk přijede a chce zaplatit hotově nebo kartou, tak oni ty Číňani se strašně smějou. Oni to berou úplně jak předpotopní. Jo? Takže oni sice jsou chudí jak kostelní myš, ale každý z nich má mobil a platí vlastně jenom tím mobilem. Jo? A to je ten stav té společnosti, kam my prostě směřujeme. No, jako já to jinak nevidím, Jirko. Rozhodně, no. Pán ještě teda jakoby narazil, že na tu privatizaci. Já bych se k tomu trošku vrátil. No, co teda lidi nevidí, jo? Jako vidí, jako vidí u kolegy třísku ve voku, ale ve svém voku trámne. Jo? A jeden takový jakoby důležitý poznatek je takový, že nám prostě tady vzniká globálně taková jakási finanční aristokracie. Jo, ne, vzniká, ona už je. Jo, a je potřeba si říct, že prostě 500 nějakých největších firm tak ovládá jakoby většinu z ekonomik. Jo, prostě je to prostě obrovská většina a je to kvantum. Ale těch 495 firm z 500 tak vlastní takzvaný investiční fondy. Jo, je to BlackRock samozřejmě, Vanguard a State Street. Jo, a vemte si jakoby fakt, že když se podíváme, kolik je společností tisíců, možná miliony, nevím, společností na světě, tak pak ve finále se dostaneme pouze k třem majitelům. Jo? Zbytek je bída. Jo? Bída. Prostě malinký společnosti, nic prostě významného. Jo? Takže já si myslím, že Česká pošta skončí zase v nějaký týhletý velký korporaci, kde se pak rozpustí. Jo, kde ji nějakým způsobem využijou jako značku, ale bude dělat to, co oni budou chtít, ale ne to, co bude chtít česká vláda nebo český lidi. Tak máme tady další zprávu. Tak já ji přečtu. Dobrý večer, pane Chytro, při hlasování o vstupu ČR do EU jsem hlasoval pro vstup s vidinou, že EU bude federativní uskupení národních republik od Španělska po Ural, včetně Ruska. S tím, že EU navenek bude vystupovat jako jeden stát, který bude zastávat, prosazovat zájmy svých členů, republik proti světovým hráčům z Asie a Ameriky, Tomáš z Vysočiny. Tak, já jsem si tohleto myslel taky. Ono v podstatě se stalo úplně poprvý v historii, úplně poprvý, kdy se Německo vlastně trhlo surovinami v takový míře, protože oni se netrhli úplně, že? Ale v takový míře od ruských surovin, jako to probíhá teďkon. Ještě nikdy v historii. A v podstatě je jasné, že Německo je země, která byla ekonomicky závislá na těch levných dodávek surovin. A už jenom tenhle ten fakt, že ty dodávky jsou prostě omezený, oni nejsou úplně zrušený, ale jsou omezený drasticky, tak mně z toho vyplývá, že Německo a tím i celá Evropská unie jde dolů, nepůjde nikdy nahoru, půjde už jenom dolů a dolů a dolů. Otázkou je, jak rychle a jak hluboko. Jirko? No, když se podíváme na mapu světa, podíváme se na velikost Evropské unie, takovým složením, jakým je, tak je to samozřejmě tristní. Jo, je to malá skupinka, nic zajímavého. To vytváření jako Spojených států evropských, tak je možná třeba pro někoho zajímavá, jo, myšlenka jako jednotný Evropy, ale tato jednota bude jenom do první kolize. Jo, do prvního nějakého menšího, možná většího problému a rozpadne se to jako vždycky jakákoliv prostě říše, která
si myslela, že bude jako jednotná, prostě obrovská, jo, a bude vládnout celému světu a tak dále, tak tomu jako v podstatě nikdy nedošlo a asi ani nedojde, protože to není to možné. No, tak. Takže já jako v Evropskou unii, takhle, v Evropskou unii jako Spojený státy evropský, tak prostě tý myšlence, jako jsem nevěřil od počátku, já doufám, že mě za to nezavřou, ale tenkrát, když bylo referendum o vstupu do Evropské unie, tak jsem hlasoval proti. Jo, neměl jsem k tomu teda nějaký zvláštní důvody, neviděl jsem to, co vidím dneska, jo, nevěděl jsem, kam bude zpět tato jako myšlenka, ale už tehdy jsem jakoby tušil, že to prostě nebude mít úplně dobrý konec, tak jak bych si přál. Tak co se týče Evropské unie, tak ta myšlenka toho jednotného superstátu, když se podíváme na, a teď mi Jirko pomoc, jak se jmenuje ten Landsmannschaft, sudeto německý. Jako sudeten Deutsche Landsmannschaft? No, ten jejich představitel, no, Posselt, jako Bernd Posselt, no. Tak. Jo, Posselt, jo, ten euro jo. Magor. Jo, takže no. Bernd Posselt, on je v nějakém velkém spolku nebo sdružení nebo organizaci, myslím, že tam je přímo předsedou, kde... Panevropská unie. Ano, která chce panevropskou unii, tam víme jasně všichni, to nemusíme říkat, odkud a kam vítr vane, ale on třeba i bývalý předseda Evropské komise Schulz, tak ten přeci prohlašoval na půdě Evropského parlamentu, to tuším bylo, že do roku 2025 chce, aby byla Evropa jako jeden stát, v podstatě mluvil o Spojených státech evropských, a to, že chce splnit tím stoletý závazek německých sociálních demokratů právě k výročí z tému výročí Heidelbergského usnesení z roku 1925. No a já jsem to Heidelbergské usnesení, já jsem před lety jsem o tom hovořil veřejně, tak já jsem ho četl a tam máte úplně všechno, v podstatě shrnutý, co se děje dneska. Máte tam migraci, máte tam multikulturalismus, máte tam ten gender, to už v té době bylo. Jenom se to jmenovalo jinak, ale ty sexuální takzvané menšiny a pseudomenšiny, to tam všechno je. Ve 20. letech to Berlín, jako to bylo semeniště hříchu, jo? A tak dále, a tak dále. Takže tohle to, co se dneska děje, tak nejsou nový nápady. Ty už jsou 80 let nebo 100 let starý. Jo? A stačí se do té historie podívat, co se dělo před druhou světovou válkou. A v podstatě to samé, akorát trošku jinak pojmenované a trošičku technologicky vylepšené, se děje dneska. No a kam to vedlo před druhou světovou válkou? No vedlo to právě k obrovský bídě, k obrovským finančním krizím a podobně. A tam neměli ti tehdejší politici v podstatě taky žádný řešení, jak pomoct, ale spíš to ještě víc spíš to dělali ještě horší, protože měli tyhle ty úplně nesmyslné vize. Jo, ale to bychom museli tady rozebírat někdy v jiném pořadu, protože to je na dlouhý povídání, ale to Heidelbergské usnesení a vůbec celý ten sjezd tehdejších německých sociálních demokratů v Heidelbergu v tom roce 25, tak je velice zajímavý. I ta historie propojení s komunistama a potom jak proti sobě šli a tak dále. Jako, je to velice zajímavý. Tak, zprávy tady žádný zatím nemáme, takže máme ještě 10 minut, takže jestli, vážení a milí posluchači, chcete nám zavolat do studia nebo se na něco zeptat, tak máte ještě 10 minut možnost, než budeme muset předat vysílání do dalšího studia. Ještě jedna zajímavá, ale taková věc.
Teď dobře poslouchej. Te, všichni. Všechny trestné činy v Německu nejsou hlášeny. O co jde? Týká se to samozřejmě migrace. Počet... tak máme tady telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. No, dobrý večer, Libor. Já vás zdravím. Léto jsem tam na poště, taky nebyla ani česká, ale já jsem na poště, takže to trošku znám. Mm-hmm. A chci vám jenom říct jednu věc. Pošta jako... něco podobného, co je v Německu, tak je i u nás. Jmenuje se to Česká pošta Partner a je to hlavně na vesnicích, kde prakticky pošta se chtěla zbavit těch různých malých poštiček a nabídla to buď obecnímu úřadu, nebo prostě někdo si to vzal, buď soukromník, nebo obecní úřad, nebo obchod a provozuje se to tam. Je to taková služba, no, není to vysloveně jako pošta, přepážka, jo, ale prostě funguje to, listovní a i balíky a tohleto. To se zavádělo na poště už zhruba asi 20 let postupně, nenápadně, ale tak nějak většina vesnic už takhle na těch menších pobočkách si to vzala, protože by přišla o poštu, tím pádem si to tam tak nějak jako vzali třeba po ten obecní úřad a podobně. Aha. Jinak vám chci říct jednu věc. Teď na té poště se jedná o tuhleto. Pošta má obrovský majetky a to v budovách, nemovitostech, protože to jsou historické budovy, které už jsou z CK Rakouska, Uherska, jsou v centrech města, jsou většinou upravený už teď, protože do toho pošta dost investovala a tím pádem jsou to lukrativní místa, například Jindřišská, když si vemete. Ano. Jo? Ale i další a další, Chrudim a já nevím, Havlíčkův Brod, Jihlava a tady to budeme prostě venenumérem, jasný. Jo? A teďkom oni prakticky už to se snaží likvidovat tu poštu zhruba 30 let, potřebují ji zlikvidovat. Já jsem vždycky říkal, že je to zajímavé, že naši předkové to uměli tak perfektně udělat, že ta pošta nepotřebuje ani žádného generálního ředitele a dalších tajtrlíků a generálních dalších ředitelů a ředitelů ministrů vnitra a tohle. Ta pošta funguje sama o sobě. Aniž by ji někdo řídil, to je systém, který už kdysi vypracovali za CK Rakouska, ten systém se trošku ještě zdokonalil za první republiky díky telegrafům a telefonům potom, že jo, a tak dále, a tak dále. Převzali to Němci, že jo, pak soudruzi a tak dále, a tak dále. A fungovalo to. Oni se 30 let snaží to zlikvidovat. Zlikvidovala se nakonec vlaková pošta, na tý jsem jezdil ve vagónu dokonce, že jo, a tak dále. To se zlikvidovalo, vagóny se rozřezaly, zlikvidovaly, začalo se to vozit po silnicích, protože od té doby, co nádražáci stávkovali, tak prostě pošta nejenom, že to bude vozit po silnicích, ať potřebujeme dráhy, že jo, a tohleto. No a teďkom přišli na to, že potřebují ještě rozkrást to, co té poště zbylo, a to jsou to nemovitosti, protože aby to ještě stihli do konce u koryta. Protože až on to přijdou o ty koryta, tak teď to potřebují rozkrást. To jsou perfektní budovy, lukrativní, všechno. Teď likvidují tyhle ty malé pobočky, přestěhují to do těch největších pošt a postupně z těch velkých pošt to začnou přestrkovat také do těch hypermarketu, supermarketu a tak dále, rozumíte, jo? Ano, ano. Protože lidi si budou stěžovat, no kdo má chodit na poštu, tak budete chodit do toho hypermarketu, tam si stejně chodíš nakoupit, tak si tam zároveň vyřídíš to na té poště. A my tu budovu v tom centru města šikovně prodáme, nebo vytunelujeme, to je hezký název, a tak dále, jo. To je prostě systém. A teďkom jenom se zamyslete, co pak děláte náš pan, který nosil tu červenou mikinu a tak dále. No. Minister vnitra bývalý, že jo? Jo. No, poštovní přeprava. A teď už není pod poštou. Už je soukromá. A hlavně se podívejte, kdo ji teď jako vlastní a kdo to má pod palcem, ten už si to tam tehdy chystal. Jo? Třeba. Jasně. Jo? A to je tohle, prostě... chtějí prostě poštu zlikvidovat a tvrdo,
Ono se jim to 30 let nedařilo a teď už na to mají strašně malý čas, už jim hoří kouda u zadku, jo. Hmm. Ale ještě vám chci říct jednu věc, abych vás nezdržoval, jo, ono by to bylo na dlouhý povídání tohle. Každopádně vám chci říct tomu syntetickému benzínu. Němci v tom mají určitě dobré zkušenosti, protože už za války ten syntetický benzín používali, protože neměli ropu a tak dále. Když přišli v Rumunsko, tak už neměli ropu a zdroje, aby jim jezdili tanky, tak vyráběli syntetický benzín. No a z čeho? No. Z uhlí. Jasně. Hmm. Jasný. A kde máme nějaké naše chemičky? Tam se hlavně vyráběl ten benzín, proto to taky Američani, Angličani bombardovali každou chvíli. Že no? Takže to je, vlastně vracíme se k tomu, ono to bude sice ekologický, ale přitom to vůbec ekologický nebude samozřejmě zase. Jo, akorát to bude mít trošku jinačí název a je to svým způsobem technický benzín, který se dá nalejt třeba i do pitomýho Trabanta a dalo se s tím taky jezdit, že no. No, takže takhle, abych vás nezdržoval, ale každopádně prostě je to sviňárna s tou poštou a říkám, 30 let se snaží to likvidovat, ale když teď budete na poštu, tak tam prostě na poště bylo zavedené, že se dělalo stavební spoření a kde jaký ptákoviny, dělali se pojistky, co vůbec s poštou nemělo nic společného. Jo? Hmm. Dneska tam sedějí ženský, který jsou z Česu dokonce. Aha, vy si tam můžete vyřídit i drahý energie z Česu jako, jo? A takovýhle, takovýhle věci. Jo? Takže to s poštou nemá vůbec nic společného. Jo? Pojišťovna, jo? A takovýhle česká pojišťovna, teda to má akorát název česká, že jo? Taky jasně. To bylo na poště vlastně a další. Jo? Pánové, držím vám palce, mějte se pěkně a musíme být, víte co. Jasně. Silný a nejlepší by bylo vzít bydle a to a vyrazit na ně na mou už. Mějte se a dobrou noc. Mějte se hezky, nashledanou. Tak, já moc děkuju za tenhle ten telefonát, byl plný informací, takže samozřejmě ekonomický zájem určitých skupin tam je 100%, o tom snad nemusí nikdo pochybovat. A uvidíme, co se s poštou bude dít dál. Tak, my máme 2 minuty do konce. Jirko, já ti dám tak poslední prostor. Jako velice zajímavý příspěvek, jo? Moc děkuju pánovi. Je to jako hodně, hodně samozřejmě zajímavý zamyšlení. Jo? Myslím si, že budoucnost ukáže, že opravdu jako dojde k tomu vytunelování a likvidaci. No? Nicméně čas se nám krátí, takže já vám všem děkuju a přeju krásný a ničím nerušený víkend a užijte si. Tak, vážení a milí posluchači, já doufám, že nám odpustíte, nebo mě teda, že odpustíte ty technické výpadky, prostě bohužel stane se. Já se na vás budu těšit ve středu při pravidelných zprávách naslyšenou a samozřejmě v pátek potom, tak jako dneska, i s interakcí. Takže ještě jednou všem krásný a příjemný dobrý večer a všem pěkný víkend.